a dostáváme se na potápění v České republice. To znamená, první z těch dvou lokalit, který budeme dneska zmiňovat, tak je Leštinka, která se nachází tady v tomhle místě, to znamená Vysočina, kousek od města Skuteč. A druhá lokalita je na Slavské přehradě, a to konkrétně lokalita Cholín, která je poblíž Cholínského mostu. A uvidíte, co tam uvidíte. Tak, první věc, lom Leštinka. Vzdálenost od Prahy, tak samozřejmě pokud jste odjinud, nejste z Prahy, tak si to nějakým způsobem přizpůsobte. Každopádně Pardubice jsou zhruba 20 km od té Leštinky. Hradec Králové o dalších, nevím, 10-15 km víc, to znamená Praha 160, Pardubice 20, Hradec dejme tomu 30-35. Tak autem se dá zajet až úplně k vodě, kde můžete teda úplně k vodě, jste pár metrů od vody, nicméně můžete vyložit na místo a pak auto přeparkovat na nedaleké parkoviště. Co se týká stravy, tak je tam takovýhle bufet, kde dostanete hotovky, klobásy, maso na grilu, pivo, limo a tak dále. Je možný samozřejmě, pokud tam strávíte delší dobu, domluvit snídaně, obědy, večeře. Na místě jsou dvě potápěcké základny. Obě dvě ty potápěcké základny mají nějaký takovejhle, nějakou takovouhle formu jakoby stravování. To znamená, je tam v případě, tady je ty základny Dive Park, jak je tam takovejhle bufáč přístupný zvenku, v případě základny Leštinka Lom. Je tam, dejme tomu, hospůdka, nebo to nazval jako vnitřní možnost občerstvení. Každopádně obě dvě ty potápěcké základy nabízí nějaké ubytování, většinou ve 3 až 5 lůžkových pokojích, které mají WC, sprchu. V případě Dive Parku je to v nových apartmánech, které tam jsou teďka relativně krátkou dobu, které jsou takové jakoby luxusnější. A v případě Leštinka Lomu, teda Boržíků, tak jsou tam chatky, to znamená, je možný tam po dohodě bydlet v chatkách nebo ve stanu a podobně. Tak, fyzikální ukazatele. Teplota v zimě, samozřejmě pokud zamrzne, tak 0, pokud je to podle den, tak je to 4 stupně. Léto 8 až 18 stupňů. U hladiny samozřejmě může být i teplejc, nicméně v té hloubce většinou ta teplota bývá nižší. Viditelnost se mění v průběhu roku od 2 do 10 metrů. Pokud je tam hodně potapečů během víkendu, tak samozřejmě hodně potapečů udělá hodně víru a ty samozřejmě zvířejí to dno, tím pádem se tam rozpustí nebo zvednou se sedimenty a dochází k tomu, že je tam hůř vidět. To znamená, nejlepší potápění, co mám zkušenosti, je během týdne, kdy těch potapečů tam není tolik a o víkendu, hlavně třeba v sobotu nebo v neděli večer, už to tam bývá trošku horší, ale záleží samozřejmě hrozně moc na tom, co tam je konkrétně za potapeče a co tam provádějí, jestli tam dělají výcvik a je tam hodně začátečníků, kteří kopou do dna a tak dále a tak dále. Tak, tady máte teda tu Leštinku. Tady tohle je pohled na vybavení vlastně tý potapecký základy Dive Park a na dalším slajdu uvidíte potom letecký snímek. To znamená, ubytování jedno, klubovna, vstup do vody, tady je vlastně ocelové molo, podle kterého nebo na kterém máte možnost vlastně si sestrojit věci a sejít v vodě. Tady ještě druhý pohled na bufet se zahrádkou, štípárna, to je další verze ubytování. Tady je ta klubovna zevnitř a tady máte zadní molo, to znamená, to je jedno molo, tady je druhé molo a tady potom ještě třetí molo právě od té základny Leštinka Lom. Tak, co se týká toho leteckého záběru, tak tady žlutě máte označené věci, které jsou vidět pod vodou. Na dalším slajdu teda uvidíte ještě mapu lokality jako takovou. Nicméně v těchto svých místech je umístěn keson. Od toho kesonu, kousek od toho kesonu jsou natažené dráty vysokého napětí, to znamená, jsou tam sloupy a vyloženě tam vedou dráty až ke skanzenu a v těchto svých místech toho lomu je skanzen. Každopádně, pokud teda přijedete na ten lom, tak přijíždíte tady touhle polní cestou, to znamená tady odsaď, jak mám teďka kurzor myši, tak přijíždíte k lomu, odbočujete doprava, tady je brána a v tomhle místě vlastně dochází k vykládání věcí a v případě, že jdete na základnu Leštinka Lom, tak ta je tady tenhle ten prostor, tak vyložíte věci na potapický, tady vyhrazený místa a tak, a auto potom parkujete v tomhle zadním segmentu.
případě, že jdete do dive parku, tak si vyložíte věci, tady je ta klubovna, o které jsem mluvil, kterou jste viděli na videu, na tom obrázku předtím, tak vyparkujete, vyložíte a autoparkujete tady v téhle zadní části. Tak, tady je kovárna, to je jedna varianta ubytování, tady jsou ty nové apartmány luxusní, tady je štípárna, tady je to zadní molo, tady je to kovové molo, o kterém jsem mluvil, a tady je bufet. Pak jsou tady ještě takové menší chatky, ale ty jsou soukromého charakteru, čili ty vás teďka nemusí moc zajímat. Co se týká plnění lahví, tak obě dvě ty základny mají kompresor, čili je možný naplnit jak tam, tak tam. Plnění se pohybuje kolem 8 korun za litr, mělo by to být u obou těch základen stejné. Co se týká půjčení výstroje, tak na místě to je možné, samozřejmě v omezený míře. Pokud máte nějakou svoji oblíbenou půjčovnu ve městě, kde se nacházíte, tak samozřejmě asi je lepší využít tu, anebo pokud máte vlastní výstroj, tak úplně nejlepší. Nicméně, když cokoliv zapomenete, tak je to možné tady na místě půjčit. Weby obou dvou těch základen divepark.cz anebo leštinkalom.cz. A co se týká ceníků, tak vstup na potápění, nebo pokud se tam chcete potápět, tak jednodenní vstup je 150 korun, pokud byste tam chtěli bydlet. To znamená ubytovat se v některém tady z těch zařízení, tak ten vstup je tam za 100 korun. S tím, že to ubytování se tam pohybuje, my jsme teďka zařizovali na naší akci, kterou tam pojedeme, jsme zařizovali ubytování, vycházelo to nějaký, dejme tomu 300-350 korun za osobu za noc. A to bylo s lůžkovinama, jo, protože to se týká té štípárny, tak je tam možný samozřejmě zvolit levnější ubytování, kde ty lůžkoviny nejsou, takže spíte na posteli, ale je potřeba si vzít vlastní spacák. Každopádně zázemí, WC a sprchy tam jsou ve všech těch typech ubytování. Tak, mapa lokality. A co je možné vidět pod vodou? Takže je tam teda keson v 18 metrech, kam se vejde 4 až 5 osob, skanzen s dřevěnými domky, kolejemi, krumpáči, těžebními vozíky, to uvidíte za chvilku na fotkách. Velké množství ryb, jaseter, štika, kojka, přisumec, sandát a podobně. Jsou tam i výcviková mola, to znamená, tahle lokalita je vhodná právě na výcviky, ať už začáteční, to znamená open water diver, advanced open water diver, pak nějaký specializace a tak dále. Čili všechno to je tam možný. Maximální hloubka je tady vidíte na mapičce 26 metrů a taková ta nejpotápěnější hloubka kolem 15 metrů, skanzen 14, 10 a podobně. Tak, orientace na lokalitě. Do vody je možný vstoupit ze tří míst, to znamená tady, jak máte tu klubovnu, kovové molo, tak z toho kovového mola je vstup jeden, potom je tady to zadní molo, to je vstup druhý, tady je převlíkárna, je tam takovej, jakoby, jak to nazvat, domeček, kde je možný se převlíct, když náhodou třeba prší nebo tak, a potom je tady ten základna leštinkalom, která má teda takovej komplexnější vstup do vody, je tam molo, několika patrové, takže to je možné využít. Tady jsem to rozdělil ještě, jedno je leštinkalom, druhý je dive park, takže to žlutě označený, tady máte ubytování, kompresor, nějaká ten bufáč, restaurace a dřevěný molo, v případě dive parku je teda tady klubovna, tady je ten bufet, kompresor, tady je kovárna, kde je jedno ubytování v tomhle místě. V minulosti tam býval bufáč, teďka je to nově přestavený a jsou tam právě ty luxusnější apartmány. A v tomhle místě je štípárna, což je to spartanštější ubytování, kde teda jsou jakoby pokoje oddělený, ale v tomhle místě nejsou k dispozici lůžkoviny. Tak, co se týká té lokality, tak pokud vstoupíte z zadního mola, tak jsou tady hned ta výcviková mola v hloubce 5 metrů a 8 metrů. Potom tady vidíte právě, jsou tam tuším dva kesony, jeden ten keson je ve 18 metrech a druhý je, ten mám pocit, že je zavřený, tam si nejsem úplně jistý, protože k jednomu kesonu vedou hadice, který vlastně umožňují vlastně nafouknutí toho kesonu čerstvým vzduchem, aby se tam mohlo dýchat. Takže v tomhle místě prostě se nacházejí ty dva kesony a potom od jednoho z nich vede to vedení těch vysokých napětí nebo těch drátů vysokého napětí až ke skanzenu, který je právě tady na skále zhruba ve 14-metrový hloubce.
Tak tady tohle je takový segment, kde se nacházejí ty kojkapři, které uvidíte za chvilku v fotkách. Tak tady máte kojkapry, štiky, jesetery, pár rybiček, raka a podobně. Takže to všechno tam je možný vidět na relativně malé ploše, tady jsem ještě nezmínil. Jednak teda sever je směrem k nám, a nebo směrem dolů. A co se týká šířky toho lomu, tak je to zhruba 100 metrů. A tady máte zhruba měřítko, které by mělo odpovídat realitě. Tak, a pár fotek ze skanzenu. To znamená tady nějaké těžební věci, žebříky, zbíječky, důlní vozíky, pak je tam takový domek, kde je pong, kde je svěrák, nějaký telefony, nějaký jeřáby a podobné záležitosti. Jako celkem hezká, taková historická záležitost.